přátelé, moc vás všichni zdravím. Chci vás co nejsrdečněji pozvat na čtvrtou neděli adventní, tedy 19. prosince, sem do kostela svatých Petra a Pavla na adventní charitativní koncert Pavla Helana. Dobrovolné vstupné z tohoto koncertu bude věnováno na charitativní projekt, který vy sami vyberete. Tak přijměte pozvání a pokud nám to situace dovolí, určitě přijďte prožít krásnou adventní neděli sem do kostela.